Naším úkolem bylo zjistit spotřebu energie v domácnosti, tady Robin zjišťoval všechny informace, co se týče tady této tabulky. V kuchyni zjistil spotřebu energie za televizi, trouby, mikrovlnné trouby, rychlovarné konvice a osvětlení. V obývacím pokoji zjišťoval energii za televizi a osvětlení a v dětském pokoji zjišťoval energii za osvětlení, mobilní telefon a počítač. Když jsme sečetli tyto všechny částky v tabulce, zjistili jsme, že za rok zhruba platíme 33 484 korun ročně, což není celá částka, protože Robin tam nezapočítal víc osvětlení než dvě. A šetříme elektřinou. Jak můžeme šetřit elektřinou? Můžeme šetřit, takže zhasneme světla, nebudeme nabíjet mobilní telefony před noc a budeme vypojovat nabíječky z zásuvek. A teď vám tady kluci řeknou, proč tady roste cena elektřiny. Proč tady tolik roste cena elektřiny? Cena elektřiny roste proto, zásadní vliv na to, na cenu elektřiny má politika ochrany životního prostředí. Co stojí za skokovým nárůstem ceny emisních povolenek? Cena pro rok 2022 vzrostla o 300% pro rok 2023 o 190%. Děkujeme.